Dobrý den, s Nabosem. Děkuju, že do dnešního dílu přijala pozvání opět Edita a Hanka. Děkuju, holky. Ráda se stalo. A v dnešním dílu se budeme zabývat tématem, jak vybrat své první dospělé barefoot boty a co by člověk měl všechno vědět. Pojďme se nejdříve podívat, co by měla barefootová bota splňovat za základní parametry. Řešíme tam několik věcí. Jedna z toho je samozřejmě tvar boty. Druhá věc je, jak moc bota je flexibilní. A pak je tam šířka boty. Samozřejmě můžeme tam mít ještě několik parametrů, jako je váha a jako jsou další materiály a tak dále. Ale tady ty tři principy za nás jsou ty nejzásadnější, což je teda znovu flexibilita, tvar a šířka špičky, respektive tvar špičky. Holky, pojďme si nejdřív do úvodu říct, co by vlastně barefootová bota měla splňovat, jak vlastně poznám, že to barefootová bota je. Pojďme dát dohromady všechny ty parametry, které si myslíme, že tam jsou. Já bych na úvod řekla, že vlastně neexistuje jakoby oficiální definice toho barefootu. Jedná se vlastně o nějaký specifika, který si určili výrobci, tak nějak ten trh prostě, jak se začíná rozšiřovat, tak i parametry se v podstatě rozšiřují, protože předtím to byla jenom široká měkká bota. Dneska už víme, že těch parametrů je tam mnohem víc a oficiálně prostě ty vyjádření nejsou, takže jakýkoliv výrobce si může označit za barefoot obuv jakoukoliv botu. Dá se říct. Dle legislativy tak barefoot bota neexistuje, přesně, ale tak. Jsou nějaký parametry, který by měla splňovat. Jo, takže Hani, jaký to má parametry? Tak v první řadě pro mě špička a tvar špičky. To znamená, že není kulatá, nezužuje se u prstů, takže palec i malíček a i všechny ostatní prsty mají svůj prostor, chlívečky, svoje místo. A pak máme to, že ta botka je celkově lehonká, ohebná, všema směrama, není to jenom, že se dá zlomit někde vejpůl, ale že se s ní dá rotovat, dá se s ní dělat všecko, vlastně ji stočíte a ve všech částech podešva je měkká. A je tenoučka ve většině případech. A tam, jak jsi říkala, není přesně stanoveno, jako jak má být tenká, tlustá. Já si myslím, že každému to vyhovuje trošku jinak. Řekla bych, že možná... Co to znamená ten parametr tenoučka? Že ta podešev je v řádech milimetrů, nejsou to takový ty tlustý jako podrážky, jako známe třeba u těch sportovních bot někde ze sportu. No potom u té vyšší podrážky se bavíme už jako o kompromisní obuvi, takže vlastně snižujeme z nějakého parametru toho barefootu, ať už je to teda nějaká ohebnost třeba té podrážky, a nebo právě ta výška podešvy. Protože často, když si pamatuju různé boty v ruce, tak tloušťka podrážky úplně neznamená to, jak moc ta bota je flexibilní. Ono může být ta podrážka, třeba že značka Leguano má relativně tlustší podrážku, ale ta flexibilita je úplně neuvěřitelná. Než to, bavili jsme se o jiný třeba dětský značce, která má tenký podrážky, ale ta bota je výrazně tuší. Ale i když půjdeš do nějaký no-name prodejny obuvy a vezmeš tam třeba balerínky, sandálky, tak vlastně zjistíš, že oni jsou úplně stejně ohebný jako ta barefootová bota a i třeba mají tenkou podrážku jako ta barefootová bota, ale mají ten ošklivý tvár, jo. Takže tady bychom se pak zase mohli zabrousit do toho, proč vlastně barefoot ne, když stejně to mám i v konfekci, takovýhle parametry. Tak teď jsme probrali vlastně dva parametry, co to máme dál? Pak máme tu, když už jsme u té podrážky, tak taky to, že ta pata není zvednutá, není to samozřejmě ani podpatek, ale ani drop, že to není vůbec nakloněná ta rovina té nohy, kde se opírá. Super. Nulový rozdíl mezi špičkou a patou. Jo. Máme tam něco dalšího? Pak jsou takový ty další parametry, jako je třeba nárt. Neměla by ta bota utiskovat vlastně tu nohu jako ani ze zhora, ani z těch stran, což je ta šířka. Měla by dobře sedět v patě, neměla by být ta pata na volno. A bez vnitřního tvarování, kterými si když tak můžeme u vybraných případů, když máme nějaký problém, už pak udělat individuální. Můžeme teda shrnout, co jsme si řekli, jaký všechny ty parametry tam máme. Mám tvar špičky. Šířka. Šířka boty, že respektuje tu nohu. Flexibilita. Flexibilita. Lehkost. Lehkost. Tloušťka podrážky. A, to je vlastně drop. A ten drop. Takže nějaký 6 parametrů, které tam jsou. Samozřejmě možná tam někdo najde ještě nějaký další, ale tohle jsou ty základní, které bychom vlastně na každý botě měli asi zkoumat, že jo? Protože to je to, proč zjistíme, že vlastně ta bota respektuje to chodidlo. Tak. Zkrátka, když si tu botu obujete, tak abyste měli pocit, že vlastně ji skoro ani nemáte. Nesmí, druhá kůže nesmí padat, nesmíte si ji přichytávat prstama, nesmíte tam jako klouzat v patě, nebo zároveň vůbec v té botě klouzat. Vlastně na předek té boty. Tak.
Teď mi krásně navazujete na druhou otázku, kterou jsem na vás měl dneska připravenou. A to je, co vlastně ta barefootová bota má dělat. Protože teď jsme si řekli, že máme nějaký parametry, to znamená, že je to sakra sofistikovaná věc, protože jestli má 6 parametrů jenom bota, tak co má teda všechno dělat na té noze? Nic. No, prostě fakt nic. My potřebujeme... Ochranná funkce, akorát toho chodidla před design. Nějakým poškozením. Modní doplněk. Umíme to nějak rozvinout? Jako proč nemá dělat nic bota? Ještě která splňuje parametry, tak já si vyberu botu, která prostě splňuje parametry a nemá dělat vůbec nic. No, protože ty chceš, aby to dělalo to tělo trošku taky samo. Já tomu říkám, že to jsou takový boty pro lenochy, který vás odrazej, zhoupnou, odpružej. Ale jo, líný boty, prostě nedonutěj to tělo pracovat a to my chceme, aby ta noha musela pracovat a tím pádem se zapojily i svaly prostě výš než je noha, takže proto jsou vlastně tak zdraví, že jo, že nám dopřávají to lepší držení těla, prostě vůbec, že ty nohy vnímáme a pracujou. Naprosto souhlasím s Hankou. No. Že v líný botě svaly nic. Jo, ono, stejné povídání se dělalo i vlastně s vložkama, že jako vložka líná nožka, víme, že to tak úplně jako ne vždycky je a stejně to i s těma botama. Jo, budou boty na trhu, který ti nechají tu nohu pracovat správně a i třeba, když má člověk nějaký problém, tak potom ani v tom barefootu on nedokáže pracovat správně na tom těle. Jo, a to už odbočujeme k dalším asi tématům, co dneska budeme probírat. Super. Takže vlastně cílem té boty je, aby tam udělal nějaký jako estetický a ochranný faktor, ale nechala to tělo fungovat tak, jako kdyby tam ta bota vlastně vůbec nebyla. Ano. Přesně. Super. Taky vlastně i koukáme na tu chůzi, že se snažíme, aby ta chůze v té botě byla co nejvíc podobná tomu, když jdete úplně na boso. Kor u těch malých dětí je to dobře vidět, když jim nasadíme ty tuhý kopítka, tak jak tu schůzi úplně změní a vlastně vidíte ten velký rozdíl mezi tím, když jdou botě a když jdou bosí, takže vlastně aby ta bota nedělala nic. Tento rozhovor má být na téma výběru první barefootové boty a pojďme se podívat, vlastně už jsme se bavili několikrát o tom, jak si má dítě vybrat svoji první botu a jak je vlastně rozdíl, když si vybírá dítě versus dospělý tu botu. U dospělýho tam to bude hlavně o pocitu. Jo? U těch dětí tam už můžeme sledovat tu chůzi. Chceš prostě fakt maximální flexibilitu, ten prostor, prostě všechny ty parametry, aby to splňovalo. U těch dospělých je to pak o tom pohodlí. Jo? Protože jsou lidi, kteří nemají rádi velký nadměrek a naopak třeba já mám ráda menší nadměrky. Jo? Ve velkém nadměrku bych zakopávala, chodilo by se mi špatně, takže tady je zase důležitý vybrat tu botu správně, i pocitově. Nejenom, že hele, musíme mít takovýhle a makovýhle nadměrky, ale musím si s tou botou sednout. A co to znamená akorát nadměrek? Jako, já si můžu představit, že nadměrek je moje noha plus 1 mm, je to jako dostatečný? Minimum, který vlastně potřebujeme pro pohyb té nohy v botě, tak je 5 mm. A zbytek už je pak o pohodlí. A zase záleží pak i na typu obuvy. A proč ho tam ještě? Pojďme si to říct, vím, že už jsme to říkali několikrát, ale někdo třeba vidí jenom tenhle ten díl, proč vlastně tam dávám ten nadměrek? Tak. Co znamená to pohodlí tam? Ta noha, vlastně když se přilepí k podložce, nebo stoupnu na ní, ať jsem přesná, tak když si představíš, tak ona, když se odvaluje, tak ten půl centimetr převalí ty prsty dopředu. Takže já tam potřebuji ten půl centimetr pro prostor, aby mě tam nikde neomezil ten pohyb, ten nadměrek. Jo? Čím menší ten nadměrek bude, tím horší pohyb těch prstů a může se stát, že ty prsty se začnou krčit, začnou se dělat kladívka a podobně. Jo? Takže aby tam byl dostatek prostoru pro odval toho chodidla. A zároveň by tam nemělo být úplně moc, protože když je pak moc, tak budeš škrtat špičkou o podlahu. Jo. Takže cílem toho nadměrku je, aby se mi prsty nedotýkaly špičky boty v žádném z pohybů, který obvykle dělám. Přesně tak. A u těch dětí jenom, ať tam máme to srovnání, Haní. U dětí tam je přesně tohleto místo, ale plus ještě nějaký místo pro růst, takže tam vlastně se přidává ještě pár milimetrů. Podle toho, jak je to dítko malý, čím menší, tím menší nadměrek se přidává. Až většinou se tak jako dostáváme k těm 12 milimetrům u těch větších dětí. Takže půlka z toho je pro ten odval, jak vysvětlovala teď Edy. U těch dětí je to jasný, ještě u těch dospělých, že ti do toho skáču, tam strašně záleží, jak má ten člověk dlouhý prsty.
Já třeba mám krátké jako, testy. Ta trakce nebo ten pohyb tam může být u někoho delší, u někoho může kratší. Může být právě, že delší. Mm-hmm. Jo. Proto máme ten rozptyl těch nadměrků od těch 0,5 pro sandále, řekněme, a až 1,5 nebo 2 cm pro běžeckou botu třeba. Jo. Jo, protože v každý té botě se ta noha bude i chovat jinak. A fakt záleží, jak máš dlouhý prsty. Protože já třeba, jak mám krátký, tak mě fakt stačí malinko. A ještě mám zkosený. Mm-hmm. Jo, zatímco člověk, vlastně, který bude mít rovnější chodidlo a bude mít dlouhý prsty, tak potřebuje na ten odval vlastně větší prostor. Vlastně teď řešíme hodně dílku, ale u dětí se extrémně řeší i šířka boty. Jak je to u těch dospělých? Měla by se řešit tak v podstatě stejně. A tady je výhoda, že ten dospělák vám řekne, co mu je příjemný, co mu není příjemný. U toho dítěte se nemůžeme moc spolehnout na to, že nám to řekne, takže tam musíme trošku přesnit to změřit a jako opravdu vytahovat botu, která jako by... Máme představu, že bude odpovídat velikostně a nemůžeme to jako u dospěláka, tak zkusíme tuhle, řekněte nám, chcete větší, menší. A pak to dítě samozřejmě pozorujeme. Tam je docela pak zajímavý i pozorovat, když máš právě první svoje barefootové boty, tak jak jsi zvyklý na konfekci, vlastně, která je úzká, že tu nohu fakt svírá, tak nechceš široký barefoot. Jo, že vlastně ta noha je tak zvyklá být v nějakém svém kaslíku. Ani tak nejde teďka o to fungování, ale o ten těsný prostor. Jo, a vlastně časem ta noha si zvykne, že chce toho prostoru víc. To mi hodně připomíná hlášku, kterou často jsem použil na prodejně, když člověk šel pro svoji první botu, říkám, váš první pocit má být, mně je to velký. Protože přesně najednou tam dostane ten prostor. Ale zase bavíme se o špičce, nemá to být kolem, předpokládám, achilovky, kolem paty. Ne, jo, ne. To asi je stejně jako u dětí. Jenom v té špičce. A tady zase pak budeme narážet na ten tvar, kdy vlastně kolikrát těm lidem udělá dobře už jenom tvar té boty, kdy ta palcová hrana je vlastně rovná a i přesto, že ta bota je třeba uší, tak jim ta uší bota jakoby nevadí. Jo, jestli mi rozumíš. Mm-hmm. Samozřejmě jako není to dobře, nemělo by to tak být, ale pro ten první pocit, jo, mě tady nikde se nestáčí ten palec, přestává mě tady bolet třeba nechtový lůžko, tak je to fajn. Mm-hmm. A postupem času se pak navykne prostě na širší. Pojďme asi na další téma a to je, když opravdu ten člověk už se rozhodne jdu si pro ty boty, tak dá se předpokládat, že ten způsob vybírání té boty by měl být jiný u... Asi jsme si rozřadili jsme si ty lidi do nějakých třech kategorií a to si řekněme, může to být kategorie lidí, kteří nemají žádný problémy, žádný bolesti, nic, co jako neřeší. Další kategorie může být ty, kteří mají nějaké občasné bolesti a už třeba přemýšlí nad tím, že by něco měli začít řešit s těma chodidlama. A pak třetí kategorie ty, kteří už třeba aktivně řeší nějaký problém, anebo mají fakt problém, že ty nohy bolej a nevědí vlastně, co mají dělat, ale třeba ještě nikam nešli. Ještě bych to vyškatulkovala na dvě podskupiny. Lidi, kteří jsou zvyklí chodit bosky a lidi, kteří nejsou zvyklí chodit bosky. Protože tam je strašný rozdíl. Ten člověk, já začnu asi tímhletím, protože to tam bude tak jako fajn. Jo, to jsou takový nadkategorie. Nadkategorie. Že vlastně člověk, který je zvyklý chodit bos, tak má mnohem jednodušší ten přestup na ten barefoot. Jo, protože už ví, jak ta jeho noha se chová. Ať už chodí doma bos nebo po zahradě, vždycky prostě už ví, jak ta noha víceméně funguje. Zatímco člověk, který má tu nohu fakt otupělou tou botou, tak tam ten přechod bude jako těžší. To jsem byla já. Měla si problém s přechodem. Já jsem zase naopak úplně zvyklý jako chodit všude bos. Když jsme na dovolený, tak pomalu boty jako si na nohu nevezmeme. To měl můj manžel, ten taky. Bosochodec prostě, všude chodil bos, jo, takže neměl problém. Já, která celý život v adidaskách, že jo, protože i jo, mám adidasky. Přesně. Tak každý... jsem ten problém měla. Jo, prostě já si vzpomínám, že jsem nebyla schopna jít ani bosa po trávě, jak mi to strašně vadilo na kůži. Ta noha si na to fakt musí zvyknout. Jo, každý má tu senzitivitu trochu jinou a dá se s ní i pracovat. A vlastně to je to, jak jsme se bavili na začátku o té tloušce té podešve, té podrážky, že vlastně my tou botou chceme jako umožnit nějaký kontakt s tím, co je pod ní. Takže čím tlustší je ta podrážka, tak tím se o tohleto ochuzujeme. No. Takže vlastně jakoby čím tenčí, tím pro tohleto lepší. Ale nemusí to tak být vždycky, že bereme jenom tu nejtenčí podrážku. Pojďme se teda podívat na tu
první kategorie z té podkategorie, jak jsme si to rozstřídili. Člověk, který nemá žádný bolesti a vlastně řekl si, tak jdu si koupit ty super barefootové boty, protože jsem to slyšel určitě od kamaráda nebo někde jsem to četl, že je to dobrý nápad. Na co by měl myslet, co by měl vnímat, na čem by měl přemýšlet, krom těch samozřejmě základních parametrů, které už jsme si řekli, že splňuje ta barefootová bota, tak co by měly být jeho myšlenky při výběru boty? Úplně první myšlenka by měla být, půjdu si je vyzkoušet do kamenný prodejny. To si myslím, že by mělo být fakt jako u každého. Jako úplně tu první botu primárně, mm-hmm. nebo pak i všechny další? Tu první botu, mm-hmm. jo, protože on vlastně vůbec neví, jak má nebo nemá širokou nohu, který ten parametr mu bude víc vyhovovat, jaký tvar má mít ta bota třeba. Jo, takže vlastně dojít na tu kamennou prodejnu, kde mi pomůžou s tím prvním výběrem. A pokud já se tam projdu a zjistím, že mi vlastně vadí ta tenká podrážka, což se může stát, uh-huh. tak vlastně už na té prodejně to můžu řešit dál. Hele, vadí mi tenká podrážka, potřebuji tam asi stélku, třeba. Jo? Nebo potřebuji vyšší podrážku. Takže už se zase pak bude hledat mezi dalšíma značkama, uh-huh. co by tam mohlo být. To si myslím, že je takový první uh-huh. impuls. Takže s prvníma botama běžte do kamenný prodejny. Co potom? Co, když už teda si vybere tu botu, která mu nevadí, která má správný tvary, samozřejmě správný vzhled. Co má pak, má nad něčím přemýšlet, nebo prostě si má vzít a odejít a užívat si každýho kroku? Myslím, že by si ji neměl úplně hned vzít a začít v ní sportovat. Že by mm-hmm. to chtělo spíš začít s výběrem nějaký botky, kterou nějaký to univerzální. To možná skáčeme k další jako otázce, kterou tam budeme mít, kde chceme řešit, jo, jaká vlastně by měla být ta první bota. Mm-hmm. Ale něco prostě obuje a jde. Já si myslím, že i hodně informací mu k tomu člověku řeknou na té prodejně. To je jedna věc. Druhá věc, pokud nás někdo takhle poslouchá, tak bude vědět, že vlastně by měl zpomalit, nebo zpomalit, zkrátit krok. To je v podstatě nejjednodušší, jak si pomoct při tom přechodu, že vlastně se začnu soustředit na to, aby ten krok byl kratší a vlastně tím pádem ta noha začne našlapovat líp. Jo, záleží taky, jaký ten člověk nosil boty předtím. Jestli nosil nějaký tadyhle Nike, nebo jestli nosil žabky. Jo, strašně záleží, co nosil. Protože už podle toho je zase ta noha ovlivněná. Pokud byl zvyklý, že má rovnou podrážku, tak tam už se to zase s tím pracuje mnohem líp, než když by měl ten drop nebo podpatky. Jo, takže zase záleží, no. Ale jako to zkrácení toho kroku je taková všeobecná rada, která funguje. A trošku se vnímat. Já si myslím, že je docela fajn, když začne ze začátku ty botky nosit ve chvíli, kdy má na sebe aspoň trošku třeba prostor, jo? Trošku čas myšlenky na sebe, nejenom, že prostě běhá v práci a neví, co dřív a honem nakoupit a honem vyzvednout děti a tak, ale jakoby trošku si říct, jo, hele, tak jako, jak vlastně já jdu a nemlátím já se dopad a neměla bych jít pomalejc, prostě tak nějak trošku si to tělo uvědomit. Vědět vlastně, jak jdu, aby si zbytečně nepřetížil. Připomínáš, před pár dnama jsem byl na prodejně a byl tam pán a říká, vybírám si nějaký ty boty a říkám, no to když tam budete pak chodit, zjistíte, že to město vlastně vůbec není rovný, že je tady, jak jsou taky ty pumprlíky pro slepce, že jo, aby prostě poznali přechod a tak dále. On říká, a já stejně nechodím, já se jdu do auta a jedu a pak jenom vylezu do kanceláře, to je v pohodě. No tak ten si asi může vzít rovnou na celý den. V těchto případech si určitě dávat pozor, protože ta noha, jak bude pracovat jinak a předávat vlastně tu informaci do toho těla, tak opravdu se může nakrásno stát, že ten člověk si tam užene třeba zánět plantární fascie. Jo, že ani ne z toho pohybu, ale z toho dlouhého stání. A jenom možná pojďme si říct, co se tam vlastně, protože teď to zní možná trošku depresivně, ale vlastně co se tam jako stane u toho člověka, když nosil tu nohu zmáčknutou v nějaký formovaný botě na dropu a teď si vezme tu nohu a bude tam relativně stát jako na boso. Proč se vlastně tohle stojí, jako co se děje? Zapojují se jiný svalový skupiny. Okay. Jo, nebo v jiném poměru. Uh-huh. Ne úplně uh-huh. jako, že by diametrálně jiný skupiny, ale prostě v jiném poměru. A ta noha, jak dostane i ten prostor, tak vlastně vazivový tkáně, všechno, co máš v té noze, jo, uh-huh. tak vlastně začne trošku povolovat, začne se to uvolňovat. Potom při té chůzi vlastně ta noha má ten prostor k tomu, aby zašlápla, uh-huh. rozvalila se, opřela se a odrazila. Jo, takže a tohle to v té normální botě ty nedostaneš. Jo. Dostaneš to v jiném poměru těch svalů. Takže potom ti zase vznikají nějaký problémy třeba.
A taky, že při té chůzi vlastně se to střídají se ty nohy, různě se ty svaly propojují křížem, krážem pro celém těle. Jo, sami se vlastně i jako automobilizují ty kloubíky a tak. Zatímco při tom stoji, je to prostě takový, jako ty svaly musí dlouho vydržet v jednom zápřahu, v jedné poloze a je to pro ně strašně těžký. Takže oni to většinou pak jako už nemůžou, když to řekneme tak jako laicky. Pojďme k té druhé skupině z podskupiny. Člověk, který má občasné bolesti a je jedno, jestli je řeší nebo neřeší, tak ideálně samozřejmě, když má bolesti, taky řeší. Možná to bude třeba tvůj pacient. Co ten by měl dělat, když si rozhodl nebo si přečet, že jde pro svoje první boty? Ale tam strašně záleží, jak moc ta bolest je. Jako každýho z nás sem tam něco bolí. Ale pokud ta bolest už je nějaká zacyklená, že prostě je opakující se, díl trvající, tak jednak je to na přemýšlení nad tím, jestli bych to neměla řešit s odborníkem. A druhá, teda při výběru těch bot si musím dávat už pozor potom i s tím nošením. Jo, že nejenom, že si musím vybrat teda sednoucí botu, ale když v ní budu chtít začít chodit, tak už s nějakýma pravidlama. Takže budu si ji brát doma po chvilkách, budu chodit na kratoučký procházky, ne, že tadyhle vypálím 5-kilometrovou túru hnedka. To jsem udělala já, blbec. Jo? Takže už nás to nedělejte. Ublížíte si. A zase záleží, jestli ten člověk je zvyklý chodit bos. Pokud je zvyklý, tak ten přechod bude mít jednodušší. Pokud není zvyklý, tak opravdu jít postupně, zkoušet. Vzít si třeba i na tu procházku dvoje boty. Jo, vyjdu v barefootu a pak se přezuju do klasiky. Abych teda ušetřila té noze trošku nějakou práci pak. Možná řekněme, že ta bolest by pravděpodobně měla být jako v oblasti chodidla, nebo by měla být jako asi způsobovaná jako chůzí, že jo? Že když mě bude bolet jako ruka, tak to pravděpodobně nemá nic společného s botou, i když samozřejmě tělo je jako magický a je dost možný, že tam nějaká souvislost bude, ale předpokládám, pokud tu bolest si sám jako v sobě spojuju s tím, že nevím, chodím, stojím, tak asi tady se bavíme o tomhle. Ano. Že... A taky záleží, jaký typ té bolesti je. Jo. Jo, pokud je to nějaká tupá bolest jako z námahy, tak je jasné, že za to může třeba ta bota. Jo, barefootová vlastně, pokud se ten ta bolest objeví jako po přechodu na ten barefoot. A z čeho se může stát, jako, co se tam... Přitížíš ty svaly. Jo. Tak jako když půjdeš do posilovny jednou za měsíc, místo toho, abys to dělal pravidelně, tak prostě budeš mrtvej. Stejně tak to má ta noha. Jo, že vlastně ty svaly přepískneš a... Jenom ty svaličky tam jsou unaven. Tak maličký asi, že prostě to tam tak jako... No hlavně bolí. Nejsou jenom v chodidle, že jo? Jo, může tě bolet třeba i koleno. Na zevní hraně, kam se nám upínají hlavní svaly vlastně. Já jsem cítila namožený boky, když jsem začínala chodit. Může být, jo, protože ty stabilizuješ pánev. Jo. Jo, takže tam všechno tohle to může bolet, jo, můžou bolet klidně i záda. Jo, protože všechno se to přenáší do toho hlubokého stabilizačního systému. Možná i vlastně, pokud jsem byl zvyklý chodit na podpatku, což je prostě jakýkoliv boty, tak zase to ta pánev to často asi vyrovnává, že jo, třeba ten podpatek, tak se vlastně mi vrátí zpátky, že? Takže pokud tobě se objeví nějaké takové problémy jako s přechodem na ten barefoot a jsou to jiný typy těch bolestí, než jsi byl vlastně zvyklý, tak to je dobrý řešit. Jo, protože může se stát, že máš opravdu špatný stereotyp chůze třeba a mohl by si ublížit, takže jdeš k tomu odborníkovi. A taková potom jako hezká léčba je, že třeba si vyměkčíš do šlap. Jo, třeba. Ale tam strašně záleží, co tam je. Jo, pokud mě bolí ploska, vím, že to mám z toho přetížení, tak ji budu chtít trošičku pomoct a ulevit, tak může pomoct i třeba právě nějaká individuálně vyrobená ortopedická stélka. Teď hezky říkáš, že kdo je vlastně ten odborník, taky má mít, protože často vlastně lidi vůbec nevědí, když mě bolí noha, tak půjdu jako k praktickému, nevím. Hele, ideální je, pokud je to fyzioterapeut nebo lékař, který se zabývá právě jako podologií. Jo, oficiálně víme, že prostě podologie, podiatrie tady v Česku úplně nemá legislativně ošéfený prostě nějaký vzdělání, jsou to formy kurzu, takže vždycky hledáš vlastně vzdělaného člověka v tom daném oboru. Jo. Ať už je to fyzouš nebo doktor, to už je pak jako jedno. Může to být klidně i trenér svým způsobem. Mm-hmm. Ale přece jenom ten lékař nebo ten fyzioterapeut už má ty spojitosti zase svalový a celkově vlastně v tom těle jako to propojení jako jiný. Takže za ním zajdu a ten se mnou třeba, nevím, poladí chůzi, jak chodím. A případně, když třeba to nepomůže, tak začneme řešit nějakou aktivně nějaký věci, já nevím, kompenzace nebo něco takového. Přesně tak. Super. A
teď asi se můžeme dostat už k té třetí kategorii lidí, a to je ty, kteří mají nějaký akutní problém, něco je vyloženě bolí, nebo mají nějakou léčbu, což můžou být lidi třeba po operaci, že jo, vbočených palců, haluxů a tak dále. Pojďte něco mi povědět o nich, jak by to měli řešit. V takovém případě by měla být ta návštěva toho odborníka vždycky. Mm-hmm. Jo, protože jakmile už něco řeším, že fakt něco dlouhodobě je špatně, tak to budu muset i dlouhodobě řešit. Mm-hmm. Jo, protože pokud mě takhle 3 roky bolí pata, mám třeba přetažený lejtko, tak já to neuvolním během měsíce. Hmm. Jo, musí se počítat vlastně s delší dobou té rekonvalescence nebo celkově té léčby. A určitě bych v takovémhle případě jako se vždycky poradila, protože ať už jsou to ortopedické vady, neurologické problémy, fakt jako cokoliv, tak už byste měli být pod dohledem. Hmm. Takže u té první kategorie je to jednoduchý, vezmu boty, chodím, přemýšlím nad tím, jak chodím a trošku sebe vnímám. A je u těch dalších dvou kategorií nějaký společný pojítko? Je tam něco, co, kde neřeším to, že jak ta bota je veliká nebo široká? Stejný parametr, která by ta bota měla vlastně i klidně u všech třech těch kategorií být, tak je ta dostatečně široká špička s tím anatomickým tvarem, aby nedocházelo k dalším deformitám. Jo, tenká podrážka, flexibilita, to už jsou ty druhotné věci v těchto dvou kategoriích, těch horších, budeme říkat. Ale ta šířka vlastně nikdy nikomu neublížila. Jo, naopak, může mu pomoct zapojit správně ty prstce, ten palec, správně se odrazit od té nohy. Ale pokud tam mám zase nějaký problém, tak ho můžu kompenzovat. Takže vlastně barefoot a nějaké vložky nebo nějaký kompenzační pomůcky není úplně tabu. Ne, vlastně určitě trošku ne. Mě fascinuje, jak je jako na jedné straně tady někde barefoot a úplně tamhle někde je ta ortopedická bota s tou ortopedickou vložkou. Úzkou, tvrdou, ale strašně jako vytvarovanou. Vlastně nechci tady jako rozdělovat, co je dobře, co je špatně. Já se samozřejmě víc nakláním jako tady, ale dá se jako udělat i něco mezi. Vzít ty výhody, ty barefootové boty a pomoci dobře udělanou nějakou prostě na míru smysluplnou vložkou a vlastně akorát přijdete trošku o ten věm z té země, jo? Jakoby a ani to... ale to nemusí být jako pravidlem, že o to přijdeš. Mm-hmm, vlastně, protože, jakoby... co jsme řešili vlastně na kurzu, že jo? Klinkování. Takže... Tak ty si můžeš pomoct jenom malinkatýma klinkama. Jo, že když vidíš, že ta noha někde potřebuje malinko nějakou korekci, ale není to na to, aby se tam dávala fakt jako ortopedická stélka, tak taky malinký klinky, ty si to tam nalepíš na tu originální stélku, nebo nalepíš, než to nalepíš, tak to zkoumáš, jestli to tam může být, že jo? V přítomnosti toho člověka, kdy on ti na tom fakt stojí a řešíš, jak ta noha funguje. Jo, a jestli je to v pořádku, tak to tam nalepíš. Jo, můžou to být srdíčka, můžou to být klinky. Záleží to, co ten člověk má vlastně za problém. A následně pak třeba i to odbouráš, že to tam nemusí zůstat navždycky. Jenom si ta noha naučí. To jsem se chtěl zeptat, ty klinky nebo tady ty podpory, o kterých mluvíš, tak to není trvalá věc. To je jako nějaká korekce, která mi má pomoct naučit mě dělat ten pohyb správně. A ona se bude i časem měnit. Jo, já třeba mám co půl roku úpravu stélek, nebo i těch malinkatých korekcí, kde já si pořád zkoumám, jestli furt ještě takováhle míra korekce nutná. Nebo jestli pomalučku budeme odbourávat. Jo, mám spoustu klientů, kteří vlastně přešli díky stélkám na barefoot a my už dneska stélky nemáme. Oni už je nepotřebujou. Oni mají... Tohle je podle mě to je jako zásadní, co, o čem se nemluví a co se neřeší. Promiň, jsem tě skočil do řeči. A je to úplně tohle téma. Už jsme to řešili, myslím, když jsme řešili právě vložky konkrétně. Tak obecně konfekční vložka, protože co se stane to, že přijde babička, to je jedno, maminka, tatínek, já nosím vložky a prostě mám 45, tak jdu do lékárny a koupím si tam prostě zdravotnickou vložku 45 a čau, že jo. A nosím ji takhle celý život. A to je špatně, no. Za prvý, že jo, tvarově do té boty barefootový nebo obecně ale, nerespektuje tu nohu. Jako ale... ty tvary zase to musíme zbrzdit. Jasně. Prostě holcou ty tvary dělané do klasické obuvy. Jo, i ty prefabrikáty, které vlastně používáme. A to je vlastně asi to nejmenší možná, že ta vložka je jako trošku jinak velká. Jsou materiály, kterýma se to dá nějakým způsobem třeba ještě do přizpůsobit, ta stélka, ale už je to složitý, protože musíš mít třeba obuvnický lepidla, jo, musíš prostě už tam fakt pracovat jako ten obuvník.
a ne vždycky na to máš čas. A to mluvíš o sobě jako o člověku, já mluvím který tě... o sobě. Jo. Já jsem mluvil o jakoby zase o sobě jako o tom člověku, jo, který řekne. Jo, ale může se stát, že ti to vadí ten přechod té vložky v té botě, jo. Takže pak se to dá řešit dalším způsobem, jo. Ale vy třeba ty termoplastické vložky, které děláme, tak tam vlastně ani ten přechod cítit není, protože vlastně ty to se šlápneš pomocí toho tepla se ta vložka vlastně vytvaruje a ty to vlastně fakt jako v té botě pak necítíš. Jo, ale já fakt jako u těch barefootáků většinou používám, pokud to teda není nějaký starší člověk, jsou to mladáci ty lidi, tak tam používám spíš to klinkování. Že jako stačí to. Jo. Protože většina z nich má klenbu prostě v pořádku. Promiň. Ne, takže my se jako můžeme pomoct něčím a zároveň jako máme furt ty výhody té barefootové boty. A že to... není nic, co by nešlo k sobě a naopak to má hrozně hezký efekt, tím lidem se uleví. Já v tom vidím jako obrovský smysl. Jo. Protože fakt ta noha se začne chovat úplně jinak v té široké botě a opravdu pak najednou se zjistí, že ta stálka je úplně zbytečná. Ať tam je to právě asi o tom sledování, že? O té, jako o toho, že o té pravidelnosti. O tom tobě přijde jednou, vytvoří se nějaký klinky, stelky, to je úplně jedno co, ale přijde za, nevím, za měsíc, za dva měsíce a pak zase za nějaký tenhle interval a tam řešíte tu změnu a ne, že si ho vezmu v lékárně vložku a nosím jí celý život. Tak. Jo. Ano. To je podle mě to jako ta zásadní věc toho, že je vložka a vložka. Jo, to samé se vlastně týká třeba cvičení. Jo, že my začínáme od úplných základů a pak se dostáváme k nějakým vlastně vyšším levelům a pokud dojdou do určitýho levelu, tak najednou zjistím, že už je to v pořádku. Jo, třeba já mám takový hezký příklad, jo, balanční pomůcky. Já jsem se asi jako nedostala v posledních 3 letech s nikým na balanční podložku. Už. Já taky ne. To jsou vyřešeny ty lidi. Takže to je vlastně tak, aby jsme to trošku vysvětlili, to je tak strašně těžký. My neodborníci jsme trošku mimo teď kontakt. Právě, jako představ si toho člověka, který tam má nějakou patologii, jo, třeba mu ty kotníčky padají dovnitř, to je asi u mě u dětí jako nejčastější, a teď je dáš na tu balanční podložku a protože je to tak těžký, tak oni se z té patologie nedostanou, oni tam budou prostě se snažit o něco, ale ty nohy zůstanou furt. Ještě záleží, jakou máš podložku. No, to taky. Jo, ale jakoby prostě to nevytáhnou. Na těžším terénu to nevytáhnou. Takže. Jo, takže takový ty doporučení cvičit na senzomotorických podložkách a trénovat hluboký stabilizační systém jsou jako strašně krásný. Ale fakt, když to pak vidíš v té praxi, tak... Asi čím starší člověk, tím je to možná jednodušší, protože jako dokáže vnímat líp to tělo a poslouchá tě. Jo. Ale u dětí s tím souhlasím. Asi... Čím starší, nebo čím starší. U dětí prostě nejseš schopný jim vysvětlit na 100%, co po nich chceš. Zatímco ten dospělý už jako chápe, na to, co že by zhruba... tě poslouchali, že jo? No. A když já mám třeba 3letáčka, kluka, který třeba vůbec nespolupracuje, má ty nohy úplně prostě špatně. Já ho nemůžu nechat po světě na té patologii chodit. Jo? A když prostě ta mamka je nešťastná, že s ním nezacvičí nic, že jsou z toho oba vyřízený a ještě k tomu hypermobilní, máš horší postavení v kyčlích a tak, tak je to úplně to nejkrásnější, nejjednodušší, jak se jako pomoct, dát mu tam ty vložky. Vlastně ta rodina si od toho odpočine. Vytvořit mu ty vložky, nedát mu je tam. Protože slovo dát zní, že přesně skočíš do té lékárny. Ne, ono jakoby u těch dětí obvykle není potřeba, tak hodně je, jakoby, jak jsme se tady bavili, vypokládat a tak. Takže jako já třeba mám jich X a tomu dítěti zkouším, ty jako prefabrikovaný, ale ve kterých se mi ta noha nejvíc líbí, ty použijeme a ty dáme. Někdy se samozřejmě doupraví, ale jako nedělám to zase tak často. Takže to prostě krásně dítě se naučí s pomocí toho, že od spoda to tam srovnáme, se mu zlepší postavení kolen, kyčlí, zad, prostě naučí se ten stereotyp toho pohybu líp a pak vlastně už to v té hlavě trošku má a pak se třeba to dá zase časem jako odbourávat a už se pak s ním za rok, za dva domluvíme, může cvičit a ty vložky se pak zase vyhodí. Ale... Je to prostě dobrý pomocník. Tak. Nebrat to jako tabu, ty vložky. Často máme hodně ty barefootěčky, maminky a úplně se děsejí, když řekneme občas, slova vložka. Občas je to jako až, až zbytečný. Teď jsem se zrovna setkal s pánem, viděl jsem, měl nádherně jako zatypovaný palec. Co tejpa? Super. Skvělý. Já jako tejpy používám, Hanka vlastně taky, že jo, a máme s nimi jako skvělé zkušenosti, ale jsou samozřejmě jako zase patologie, kdy i ten tejp, jako ty ho tam nalepíš, dobře, bude mít nějaký minimální efekt, ale neutáhne to. Jo. Jo, že a nemůžeš prostě lepit non-stop
těm dětem ty nohy. No. Ta kůže jako je potom je citlivá. Citlivá. Mm. Takže se může stát od nějakých vyrážek, ekzému, až fakt jako po poškození kůže jako velký. Navíc ty děti fakt, jak jsou citlivější, tak o to častěji vlastně by se pak ten tape měl měnit a nechávat ta kůže odpočinout. Jo. Takže i jako co se týče spotřeby materiálu a ceny, tak se pak vyšplháš jako na mnohem víc, než je třeba ta termoplastická stélka. Jo, a taky 15-kilový, 10-kilový dítě zatejpuješ a ten efekt je velký, než když budeš tejpovat 50 kg plus. Když ta tejpa má pořád stejný bnutí. Tak. Jo, samozřejmě i záleží na druhu toho tejpu. Jo. Jo, je toho strašně moc, těch druhů, i vlastně typu toho lepení. Uh-huh. Od toho, že chceš stáhnout otok, až po to, že tu chceš fakt jako fixovat, je třeba ty haluxy. Jo, ale to by vám zase mělo říct váš fyzioterapeut. Teď jsme hodně odbočili, když si vezmu témata. Ale vlastně jsme probrali to zásadní, protože víceméně o všech těch věcech, které jsme se teď bavili za posledních 10 minut, tak jsou věci, které řeší lidi, kteří si kupují pravděpodobně ty svoje první boty. Když jsme ještě u těch bot, pojďme se podívat, jaký vlastně by si měl vybrat první ty boty. Hani, ty jsi to trošku nakousla už na začátku. Já jsem tě naštěstí z toho ještě odtáhnul. Teď jsme si probrali doloženě, nad čím má ten člověk přemýšlet, co by měl vnímat, cítit a tak dále. A pojďme se podívat, jaká vlastně ta bota by měla být úplně jako první. Jak by měla vypadat ta první bota, jo? Jaký druh? Cílem bylo prostě, nosíme každý několik druhů bot, prostě někdo do posilovny, někdo na běh, někdo na kolo, lyže. Já si myslím, že tohle fakt bude jako o preferencích toho daného člověka. Určitě by to nemělo být tak, že prostě tadyhle sportuju, chci sportovní botu a budu nosit jenom na ten sport. Naopak, spíš bych to dala do toho běžného denního režimu. A po těch chvilkách třeba. Mm-hmm. Jo, pokud jsi businessman, tak prostě nějakou elegantní polobotku. Pokud jsi, nevím, já, tak si vezmeš třeba Xera. Mm-hmm. Jo, prostě. Nějakou tenisku. Nějakou tenisku. Jo, já jsem tenisková, já nebo balerínová, nic jiného v podstatě nenosím. Mm-hmm. Jo, manžel ten je taky teniskovej. Ne, nějakou univerzální jako botku, kterou začneš. Něco, co můžeš vzít k vícero věcem. Jo, aby to fakt bylo univerzálnější a byl si schopný to nosit co nejčastěji. A zároveň, aby to nějak teda vypadalo, protože chceme se líbit všichni. A takže cílem by to mělo být, aby to byla bota, ve který trávím nejvíc času. Mm-hmm. Ale postupně samozřejmě. Jo. Jako nehupsnout do ní a najednou. To je jediný, co nám dám na nohu. Okay. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na vás u dalšího dílu. Mějte se. Naschledanou.